Takže povíme si dneska příběh. Byla jedna žena, co potřebovala chcát. A říká se, že muž jí donesl záchodrát. Žena se tedy vyčůrala, postel si nepočůrala. Žena šla tedy spát, o půlnoci zase chcát. Drak jí tam hodně drží, tam hezky ale hodně prší. Muž jí tedy ztratil, zda kytky k ní dohodil. Nedohodil to k ní, ale drak řekl, že to nesmí. Taková hromada. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Shrek. And they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. V českém znění v hlavních rolích David Prachař, You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Oldřich Vízner, You're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars break the Dana Morávková, It's a cool place, and they say it gets colder. You're hold up now, wait till you get older. But the media men Antonín Navrátil, the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it. Pozor, zlobr. Ty to vezmeš z druhý strany. Only shooting stars break the mold. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars break the mold. Nechoď tam, zabije tě. Jo, More. však je nebezpečný, má drápy, more, sníti, pele. Má pravdu, protože jsem teplej. Takže jestli nechcete, aby se vám přidu párek, vypadněte, já vás tu nechci v mý bazině. Takže jestli nechcete umřít, vypadněte. Jak dostanu vaše zuby a sním vám hlavu. Necháš nás ty! Hehehe. Potřebujete vermík trenky? Co? Utečte! A už jsem nebyl jste. Co to je? Jsou nějaký nákup? No, to je blbost, jdeme. Madam, nemůžete mi prodat vykastrovanou čivavu. To nás aspoň nemohli dát do stejný cely. Tak je lepší být Já v jiný nechci celé. vykastrovat, sakra! Buď ticho, budeš vykastrovaný. Dobrý, tak já tu mám jednoho Pinokia. Co ty Já jsem zablbáš? Pinokio. Táto, prosím, neprodej mě. Dej to pryč. Díky.
Promiňte, mám tu jednoho kozla. A to není Jmenuje kozel, se, pane, to je kůň. Já jsem A umí lítat i mluvit. neumím. Zeptejte se ho na něco. Takže jmenuje... Jo, to jsem říkala, jsem hloupá. Mluv ty blbče. Myslím, že už je hloupej. Ne, není hloupej, on umí mluvit. Já jsem karanfil, umím mluvit, jo. Jsem nejlepší. Dejte ji pryč. Ne, přísahám. Yeah! On lítá! Tam nahoře. A on lítá? Co on mluví? Jo, já mluvím. A lítám, jsem nejlepší král na světě. Dý more. Malýho či velkýho, já mám kozla tlustýho more. Je. Co? Já jsem tlustý. Chyťte ho! Chyťte ho. Já můj sorry. Pojď Pojď sem, ty hajzle jeden! Rychle. Pryč. Pojď sem! Rychle. Ach jo. Pojď sem, kozle jeden, tlustej. Omlouváme se, pane, my jsme hledali kozla. Jsme od Farkvára. To přísáháme, jsme hodní lidé, jenom jsme hledali toho kozla. Prosím. Jo, jistě. Takže vy ho chcete sežrat? Jasně. Takže vy si ho sežerete sám? Pojďte. Takže lidi, tohle byl náš první dubbing, jo? Ano, a dejte nám like a odběr. Jo, takže užijte si celý den, pusťte si další naše videa, tady máte video tady v kartě, no takže, ale jestli nechcete, tak se na vás budeme těšit za další několik hodin, dnů či měsíců, takže ahoj. Tohle je první díl. Ano,